Hlaváček jarní je chráněný druh, který je výjimečný svými léčivými účinky na srdce, ledviny nebo krevní oběh, přesto je ale jedovatý. I tak láká milovníky přírody do přírodní rezervace Horky u Milotic. Sbírat jej tady pochopitelně nelze. Rozhodně si ale každý, kdo přijde, odnese nezapomenutelný zážitek z tohoto místa. Právě totiž rozkvetlo tisíci žlutými květy. Tato lokalitka byla asi v roce 1989 vyhlášena jako zvláště chráněné území okresním úřadem v Hodoníně právě pro takový vzácný výskyt stepní vegetace, teplomilné stepní vegetace, které je na území naší republiky už velice málo a charakteristická je výskytem z chráněných a vzácných druhů rostlin a živočichů. Mezi ně můžeme označit třeba různé kobylky, ptáky otevřené zemědělské krajiny, tuhýka obecného, skřivany, bramborníčka, koroptve. Z rostlin je to kromě tady vyskytujícího se hlaváčku také hadinec červený, typická stepní rostlina je kavil tenkolistý a další druhy. Hlaváček jarní chrání od sbírání i mezinárodní úmluvy. Výjimečnost tohoto místa na Kyjovsku pak připomíná příchozím velká cedule. Každý, kdo sem zavítá, by se měl pohybovat pouze po vyznačených stezkách. Ty stepní lokalitky s výskytem hlaváčka jsou v té nejjižnější části Moravy, pak se ještě v rámci republiky vyskytuje hlaváček a tyto stepní lokality v Českém středohoří a tam Louny, Povltaví, Polabí, takže tady v této části. Toto vzácné území je v péči odboru životního prostředí Jihomoravského kraje. Chráněné krajinné oblasti podléhají plánům o péči v desetiletých cyklech. Jednotlivé plochy jsou rozděleny podle významu a podle toho se s nimi zachází, aby území mohlo co nejpřirozeněji fungovat. Jako ideální se nabízí například kosení nebo pastva. Právě ta dopomohla tomu, že se tato vzácná místa dochovala až do současnosti.